Ještě jednou vám přeji dobrý večer. Děkuji vám za vaši podání našeho hlavního hosta, náš krátkost představil. Je mi velkou ctí, že tady můžeme přivítat pana Petra Kario Karáska z Martinkova. Martinkova, jestli jsem slyšel dobře. Já nevím. 14. ministra republiky freestyle fotbalu. Účastníka mistrovství světa v Itálii v roce 2012, kde obsadil fantastické 24. místo. A já bych teď předal panu Karáskovi a on vás seznámí s popisem freestylu, které se věnuje už zhruba od roku 2008, takže zhruba 6,5 roku. Já teď děkuji za pozornost a předávám slovo. Děkuji a příjemný zážitek. Takže já vám říkám, že jsme si přivítali, to se mi malo být stále, že přímo ještě, když ukážu nějaký kritik, tak mám potlesk, takže moc krát děkuju. I za sebe bych se vás tady chtěl přivítat tady na sportovní klase, doufám, že si to tady pořádně užíváte a že se pořádně užijete. A jdeme se teda na to. Já bych se vlastně mohl říct, co vlastně freestyle fotbal je, když vlastně většinou uvidíte během mého vystoupení, ale je to takové umění s balonem, kdy různými částmi těla kroužíme okolo něj, na různých částech těla s tím balancujeme. A freestyle fotbal vzniknul asi v roce 2001, ale ještě než se vrhnul vlastně na samotný vznik toho freestylu, tak jenom takhle v rychlosti, neboť se nebude tady žádná škola, hodinu, nic vám tady budu povídat, ale jednu takovou zajímavost, kterou si nemůžu nechat odpustit. Já jsem vždy slyšel, že fotbal vznikl v Jihoamerické republice, kde mezi sebou válčili takový divoký kmeny a na počest vždycky vítězství si kopali s hlavama svých nepřátel. Tak jenom taková zajímavost, nevím, jestli je to pravda, někdo říká, že vlastně fotbal vznikl z Anglii, ale freestyle fotbal dá se říct, že vznikl v Evropě a největší kořeny má právě v Evropě. No a když jsem vám tady vlastně ukazoval triky sám, tak já doufám, že tady máme nějakého dobrovolníka, který by mi tady s tím pomohl, s nějakýma základníma věcma. Slyšel jsem, že tady máte jednoho z nejlepších fotbalistů tady v okrese, nejlepší střelec, musím tady soutěže, která se hraje. Takže já určitě někde tady je. Já na něj mám jako velký potlesk. Já jsem minulý rok hodně často tady za mnou, jinak toto je můj jmenovec Petr, takže ještě dovolí potlesk pro něj. To zvládeme nějakým blízkem, určitě. Já vždycky učím malý děti takový krásný trik, který určitě všichni znáte, jako držení míče na trke. Ale vy jste určitě tady hrozně moc šikovní, takže to určitě zvládnete ještě něco navíc. Já vám ukážu na takovou malou ukázku, kterou tady s Petrem zkusíme dohromady. Tady mám vlastně nachystaný oba dva balony. Takže teď se na chvilku vykladeš mikrofon. Takže já to teda předem těm malým dětem, jak jsem říkal. Teď se víš, jak dělá takový letadlo, jak lítá letadlo? Tak to zkus ukázat. Vy se nestydí. Tak normálně se to tak dělá. Přesně takhle se dělá letadlo. A dívá se přesně před sebe, aby vidělo na cestu, kam letí. A podívej se, ale je to úplně dobrý. Dívej se před sebe a míč tam krásně drží. Velký potlesk, máme začátek. A já si vám teda odložím mikrofon, abychom mohli dát takový synchro, tak nás pořádně poslušte.